Flashenko tipo nějaký pepik tohle ty vole. Pravda ty vole, tohle to normální ty vole, čurák ty vole, co to není pravda ty vole oči, tohle to ty vole. Idiot ty vole. Co to není pravda ty vole. Jsme to ani nebo co ty vole? Aby se nechal přijet, idiot, ty vole. Ty vole, to...